Ahojte, tady je další bubínek, další handpan z naší produkce, z dílny Singing Steel. Je to z nového materiálu, takže nový materiál, nové myšlenky, nové vibrace, nový způsob, nový zvuk. Je to desetitónový bubínek, handpan. D-moll, D-chord, F-dur. A užijte si zvuk. Líbí se vám zvuk? Napište nám a něco můžeme pro vás vytvořit.